Dobrý den lidi, vítám vás Touris u nového videa. Zase je to na The Walking Dead, tentokrát druhý díl. Dneska se podíváme tady s Liem a se svou novou kamarádkou Klementinkou. Z minulého dílu, kterou jsme potkali. Jsme se minule rozhodli, že půjdeme přes den hledat nějakou tu pomoc. Taky jestli si pamatujete, tak jsme se vlastně měli tu srážku s policajtem a s tím, že jo, jak se naboural do toho zombíka a další ty věci. A kam teďka půjdeme? Tam už mi rovnou ukazuje cestu, jasné, určitě. Či jestli chceš tady tu popelnici. Vážně, lidi. Dámy a pánové, počkejte na chvilku. Dámy a pánové, se zpátky. Bude to korníky, ale... Teplá večeře. Tak nám dej teplou večeři. Pojď sem! Tě skopu. Ještě asi s tou nohou ne. Ne. Neopustím tě, nenajdou, pojďme, ne, já nevím, neopustím tě. Kdo by nechtěl do bezpečí, když je zombie apokalypsa, to mi řekni, to mi řekni. Jsi prdel, ne? Jsi prdel, ne? Sean Green. Jo. Co pak? 5240. A až prdel, ty skurvysy už dlouho. Dobré, co mám dělat, Co mám dělat, jenom řekni, co mám dělat. Seklo se mi to, já dobré. Aha. Žádný kvečka jak minule u tamtoho zombíka. To oni ty... No, Klementinka health, ne? Ještě? Ne? Dobrý. Tak rychle. Dobrý jump. No. Jenom to auto mohli jako prorazit, ale rovnou. Se mi zdá. Takže teď jsme jako jeli celou noc, jo. Dámy a pánové, chvilku počkejte, mám tu trošku problém. Dobře, teď jsem zpátky. Tak. Jedeme v autíčku. Krásně věcme. A jako pěkná tma. A my jedeme teďka na tu jejich nějakou farmu, prej. Není to špatná, bych řekl pravdu. Jo, tak čus. A tohle jako kdo?
Asi tak. Nepodraz mě, prosím. Aspoň tě tak. Kdyby řekla ne, ty vado, tak by mě asi podstřelilo, normálně. By mě něco stačilo do řití a podstřelilo asi. Už to vidím. Musí kouži úplně všude. Sestru, jo. Ukaž sestru. Jo. Herschel, Herschel, to mi něco připomíná. Ale vůbec nejsem jistý toto. Pryč Atlantona. Já chci říct pravdu. Lhář jeden. Černej. Tudu. A jsem tam ty dvě poslední nepřečet. Aspoň, že tak. Tak Valentinka! Tak to ne. Ne. Dámy a pánové, pokud vím, tak tenhle ten díl bude asi menší. No spíš kratší, tak bych to řekl. Protože budu dělat více dílů za sebou, ale mě nevím jak protože těšte se hlavně na díly asi v sobotu a neděli vždycky ráno. Protože to je asi lepší doba. Protože fakt jediný, kdy můžu toto, protože přes týden mám normálně vlastně školu. Takže jedině tedy, kdybych měl nějaký něco jako prázdně, že jo, nebo tak, protože když jsem měl jarní, tak to mohlo, ale já jsem zrovna neměl The Walking Dead ještě ani připravený, neměl jsem nic, že jo, nevěděl jsem, že bych to ještě natočil ani. A to je právě ten problém, no. Co? Co to do prčic bylo? Jak já to mám na sluchatkách, dámy a pánové, strašně nahlas. To byl úplný křik, ty vado, úplný křik, jak ty vado, nevím co. Kdyby tam někdo řezal ženskou mé po těle. Ty vole, už jsem se lek. Pavouky. No.
Takže už máme Clementinku, Shona, toho... Hledej, Kachna nebo Kačer? Kachna. Kde jsem to skončil? Jo. Cool. Říkáš, že to... Mrzí mě, že ty díly jsou strašně krátký, jenže... Jak tak prostě... Já nemám moc internetu, abych to dlouho uploadoval, takže si fakt omlouvám. Fakt se omlouvám, ale prostě toto... No. Co máme za úkol? Hodně se vypletou. Já se tady s nima asi... Kde si... Talk to Clementine. A je to anglicky. S Katyou. No, asi nemůžu, dobré. Tak kam půjdeme? Tady vlastně tady ten modrý auták. Aha, Kenny tady. Jo, Kenny. To je vlastně ta další postava, kterou známe. Ne. Aha. Dobré. Tak. To jsme si teda pokecali. Jo, tam je teda Sean s tím, jak on se jmenoval, ty vole, jak se jmenoval to děcko? No, ty vole, teď si můžu vzpomenout, jak se jmenoval. Teleportace. Super, v The Walking Dead je teleportace. Tak se trošku pokecám, prostě nejde pokecat jako. Kde je co? Aha. Dobré, takže tu jednu desku na polovinu, dobré. Tu. Takže walkers neboli chodci, jo. Takže...
No, ale to si nemyslím. Dobře. No, dámy a pánové, já bych to asi ukončil, možná už. No dobře, dámy a pánové. Toto by pro ten moment bylo konec. Hned vám tady natočím další díl, ať máte co koukat. Ať nejste smutný. A uvidíme se teda příště. Já se s vámi loučím. A ahoj. Dobré, tak to ne. Ale teď ahoj. Takže zduš.